ztratil kameru po druhý, nebo tentokrát se mi ztratil, předtím byla okradená. Každopádně se teď snažíme ji dohnat. Umí tohle tvůj žigulík? Zapomněl říct, že tady máme další den. Tohle jsou Mac Vulcans, kousek od Gobustánu. A takhle nějak to vypadá. Jsem nasranej, že jsem ztratil tu kameru, snad se najde na hostelu. Držte mi palce. Na vrchu, tak to bup, tak zděle bup, tak to odegrav, tak... Takovýhle pěkný zvířátka tady mají. Je to los, los, yes. Bratře, jsi to ty. Nechci vědět, co s tou fotkou pak bude dělat. Mám takový dilema. Tak si se nás snaží zkásnout dalších 10. Prostě nás zkouší natáhnout. Protože řekl, že nás to zase nahorval takový muzeum. Co jsme nevěděli, protože nikdy nechýbli. Tak asi budeme hádat, no, o 10. Jinak stojí to... Nejdřív zkoušel 40, tak jsme usmluvali na 10, na 20. Dohromady. Teď se nás snaží natáhnout o dalších 10. Na druhou stranu zase nás vzal za tou, nebo jako zatím popisali, že mu dám 25, si myslím, že to je tak jako adekvátní, no. Že bude hádka ještě asi, sranda. Takže páně furt tady chodí s námi, to je to, který si to užívá víc než my. Takže se nám povedlo cenu usmlouvat na 25, 5 za kameru, za to, že nás vzal tím busem, za tím busem a 20, 20 za tu takzvanou tour. Teď tam zpátky na hostel, dneska budu vařit. To je asi tak teď tam všechno. Jinak tohle je mega luxusní maršrutka. Do you want to say something? Takže máme tady další den. Já jsem si teď koupil takzvanou Bucky Card za 30 korun, respektive 28. Jedna jízda ta stojí 10 korun, myslím, nejsem si teď úplně jistý. Pomáhali mi s tím dva Azerbajdžánci, protože ten automat je dost dementní. Každopádně se to povedlo. A teď frčím něco zařídit, to se dozvíte v dalším videu, co to bylo.
pak jídlo a pak na hořící horu. Oh yeah. Co v těch věžích je vlastně? Tak jedna je hotel, tak jako recepce pěkná, určitě i pokoje. Číslo dvě jsou ofisy a číslo tři je rezidenční barák. To je určitě moc hezký. Aha, určitě hodně lepší byty. Takže ano, buďme upřímní, v podstatě mě nikam stejně nepustěj, takže si to tak jako jenom prohlídnem a pak jdem dál. Kde si můžete prohlídnout unikátní záběry mytí oken. Teď ale vážně, jak můžete vidět tamhle, tak tam je nějaká plošina, nebo jako plošina, ale takový mini jeřáb. Ten vysunou, na to tamhle vlastně dají to vozítko, tamhle je borec. Docela respekt teda vůči němu. Nardak byl zavřený, takže mě to čeká jindy. A teď jdeme pařit. Koupil jsem si čepici, nebo co na ní říkáte. Není vidět. No.